Zdarec lidi, zdarec všichni, Mike Godwin je tady, další reakce, spousta zpráv na Messengeru, Mikeu mrkni na Hendysovo doupě, vyjádřil se k elektronickým cigaretám a ne úplně nejlíp, OK, mrkneme se na Hendysovo doupě, je to 19 minutový video, ochucený vzduch i jednorázové vapíky, mně se strašně nelíbí, že se zažila tahle, ta tahle, tohleto názvo sloví, jo, ale OK, půjdeme se na to podívat, Podíváme se, co je špatně. Má to 19 minut, já to asi nějak prostřihnu, kde k tomu nebudu mít co říct a tak dále. Jo, ale dámy a pánové, první věc, já nejdu handy se hejtit, OK? Já se jdu podívat na to, co řekl špatně, doplnit to, potažmo nějaký, jo, jako úplně extrémní, expresivá a podobně. A co ale chci říct je, že ve finále s tou jeho zprávou, s tím messagem, já souhlasím, vape nepatří nezletilým do ruk. Hotovo tečka. S čím obráceně nesouhlasím, co Hendry řekne, že vape nepatří nikomu do ruk. Vape, elektronická cigareta, je určená pro kuřáky, aby se zbavili klasických pyrocigaret. Takže berme to tak, je to dobrý nástroj na to, jak se zbavit klasických cigaret, velmi špatný nástroj na to, jak začít nějakou závislost. Pojďme na to. Rozmohl se nám tady takový menší nešvar. No i když zrovna úplně ne nejmenší. Dneska se tady společně pobavíme o tomhle s tom. Včera jsem viděl reakci od Steje na Sugar Danchu a její biznis s ochuceným vzduchem. Úplně bych se v tomhle videu jako nechtěl nějak vyjadřovat k Sugar ani takhle, hele. Myslím si, že Stej to všechno tak nějak zpracoval víc než dobře, takže pokud jste ještě neviděli jeho videjko, to poručuji se na ně mrknout. No. To si píš, že se mrknou. <laughs> Jasná věc. Ale chtěl bych se tady s váma pobavit o tomhle s tom svinstvu, který posledních pár měsíců vidím u každého. Prostě jdu na nákup a vidím to v ruce každého ve věku 13 až 20. Každý prostě má tohle. S to. Dneska Každý. bych se tady s váma chtěl po povídat tak nějak Každý. o pro. Asi tak jako všichni to ví a tak dále, jo. Problému tohle z toho svinstva a myslím si, že jakožto dlouhodobý uživatel VAPA mám k tomu prostě co říct, hele. Já jsem to video už viděl a jsem si jistý, že spíš bys neměl. Prodává se to od různých značek, tohle jste od Whoopu, pak jsou ještě nějaký elf bary, myslím, prostě skáče na to čím dál víc lidí, vzniká čím dál víc druhů těchto z těch blbostí. No a jedná se o jednorázový vapo, což znamená, že prostě vy si to koupíte, nebo takhle, nekupujte si to, je to za prvý, <laughs> ale prostě člověk si to koupí, no a jakmile tomu dojde likvid, no, tak se to vyhodí a koupí se další. No a je s tím strašně moc problémů, který prostě mě až jako hlava nebere, že to nikdo neřeší. Tak hele, první věc, tahle ta srandička není úplně zrovna levná, hele. průměrně třeba stojí takových 150, 180 korun, ale už jsem to viděl i u Větnamců asi za 260, jo. Takže za prvý je to drahý. No a za druhý, a to je ta věc, která mě tak nějak jako pušla udělat tohle video, protože je to věc, o který se vůbec, ale vůbec nikdo to neřeší, ty vole. A to je vlastně to, jak, jaký shit to je. Samozřejmě to škodí vám, vašim plicím a tohle, ale pojďme se podívat na to, jak to vlastně přijde, hele? Tak samozřejmě Člověk si to koupí v papírový krabičce, jasný, na který je teda ještě izolepa z obou stran, aby toho nebylo málo. No a člověk si vyndá to vapo, v tom máme ještě papírový prospekt, takže to máme papírový obal, papírový prospekt, izolepa, no a je to zabalený v takovýmhle, nevím přesně, co to je za materiál, takový tin foil, jo, prostě package, který víš co, to to, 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 nehodíš do plastu, to nehodíš do papíru, to prostě musí jít hezky do směsného. Takže to, to máme ten další, pravděpodobně úplně no. nesnadno možná ani jako celkově nerecyklovatelný shit. Hele, to zas nevím, ale prostě je to další bordel. Aby toho nebylo málo, tak to samotný vapo má nahoře silikonovou krytku a ještě dole dokonce. Takže to máme dvě silikonový hovna. No a pak máme to samotný vapo, který je složený z plastového náhubku, pogumovaného silikonového prostě těla. To je kovová trubička, jo? To tělo. A ještě v tom je samozřejmě baterie. Takže prostě tohle to taky článek. nemůžeš hodit do žádného recyklovatelného odpadu. Takže pojďme se podívat na to, co v tom máme. Máme v tom papírový obal, papírový prospekt, tinfoilový obal, dvě silikonové blbosti, no a pak plastovou gumovou tyčku s litiovou baterií uvnitř. A ještě v tom je LED světilko. Takže to je absolutně neekologická záležitost, která člověka vyjde na něco mezi 150 až 200 korunama. A jak dlouho to vydrží? Jak můžete vidět, mě už to netahá, já už jsem to celý spotřeboval v rámci vlastně přípravy na tohle video, abych zjistil, jak dlouho vlastně tahle ta blbůstka vydrží, když to stojí takovýhle peníze. Vydrželo mi to 3 hodiny. Doslova, v aktuální chvíli, když točím tohle video, je půl sedmý, přestalo mi to fungovat třeba před půl hodinou a začal jsem nějak kolem třetí odpoledne a... No, co na to říct, no, tak jestli jako 600 potahovou, nebo 500, nebo 700 potahovou elektronickou cigaretu zdevastuješ za tři hodiny tak holížek šád, sádrový ježek. A na to jako úplně není co říct, protože, protože k tomu se dostaneme. Proč? Jako protože, jo? Si. Takže 3 hodiny to vydrží. Takže dal jsem 180 korun za 3 hodiny škodlivý zábavy jak pro mě, moje plíce, moje zdraví a ještě všechen tenhle ten bordel. To je samozřejmě problém číslo jedna, no jenže tak pak tady narážíme ještě na druhý problém, no a to je to, že je to strašně populární mezi dětskama. Samozřejmě je tady jako varování, že nebezpečí, bla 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 bla, tento výrobek obsahuje nikotin, který je vysoce návykovou látkou, jeho užití nekuřáky se nedoporučuje. Dobře, to je divný. To je, to je divný popis. Proč tam rovnou nepíšu, jako že se to nemá vůbec jako používat? Protože za A by to neprodávali, kdyby se to nemělo vůbec používat. Za B je to produkt, a to jsem říkal na začátku videa, určený pro kuřáky. Já jsem si řekl, že já jsem fakt řekl, že nebudu zprostý, jo, takže snažím se toho držet. Ale logika věci napovídá, že je to produkt pro kuřáky. Produkt není určený proto, aby si ho kupovali nekuřáci. Logika věci. Už tady je napsaný, že nekůřáky se to nedoporučuje, ale kuřáci jo, kuřáci kupujte no, si to, Samozřejmě. to je za normálně. Pak už tady je akorát napsaný, že to nesmíš kouřit, když ještě hotná a samozřejmě 18 plus to je. No ale to samozřejmě nikdy děcka nezastaví víc to, děcka si vždycky najdou ten, ten, způsob. Ať už prostě větnamci, který to mají na háku prostě tuhle tu věc, nebo si vždycky najdeš nějaký kámoše. jo, prostě děcka si vždycky najdou způsob k tomu, jak prostě obejít ten uh, systém regulující třeba. Co se mně líbí, to se mně líbí. Tak první věc, Větnamci prodávají povětšinou fejky, jo. Tak jak hadry, tak i vole, tyhle ty jednorázovky. Ale máš nezletilý publikum Hendysi a ty prostě jako neváháš. Kdyby náhodou někdo byl na pochybách, jak obejít nějaký zákaz, tak neváháš dát ten návod. To se mně líbí, to je úplně skvělý, jo. To je prostě jako kdyby někdo ještě váhal a nevěděl přesně, tak od tebe má fantastický návod, jak to udělat. Ole, alkohol, cigarety, nebo právě tady tyhle ty vapa. Takže prostě já fakt jako venku převážně s tím vidím fakt jako děcka, který můžou být ve věku 16, 15, prostě minus. Protože Vždy. každý člověk mýho věku, jo, prostě 18 plus, mě 20 by the way, <laughs> tak prostě každý člověk mího. Brečí nad tím, že je mu 20? Je mi tě líto, ve 44 chápu, vole, tohleto zdrcení věku si buď řekne, že hej, to je bullshit, proč bych utrácil peníze, to, to prostě nedává smysl. A nebo je ten člověk ještě chytřejší a vůbec jako nevyhledává nic tomuhle podobného. No jenže tohle je absolutně největší zlo právě pro ty děcka. A to z toho důvodu. Pamatujete si pár let zpátky, když nám tady v Česku, myslím, že možná i jako v celé Evropě, to nevím zase, ale prostě v Česku zakázali prodej práskacích cigaret. Jo, to byly prostě takový ty cigáry, které si prostě koupil a byla tam tak taková ta kulička, tu sprásknul a měl třeba potom, že, to, že, že, ta cigareta nechutnala tak hnusně a měla třeba mentolovou příchuť. Tak tohle si to zrušili, protože prostě na tomhle tom strašně ujížděli děcka a tím, že ta cigareta nechutnala tak hnusně a měla tam tu mentolovou příchuť, si na to jako by děcka rychleji znavykli a vlastně je to v úvozovkách podporovalo v tom, aby dál kouřili, že jo? A což je samozřejmě špatný. Takže přesně z tohohle toho důvodu tady zakázali práskací cigarety. No a teď tady doslova máme ještě něco co 30 krát horšího. Máme tady 30 krát. Hele, e, vždycky je to takový chabý argument, jako a co děti? Pomyslel někdo z vás na děti? Jo, je to chabý argument, prostě hele, děti to láká. Děti vždycky bude lákat to zakázaný, absolutně bez debaty. Největší pruser je, ne, že to láká děti, to není pruser. Pruser je to, že je ochotnej jim to někdo buď prodat, nebo přeprodat. To je strašný průšvih, to vidím jako obrovský zlo. Ale řešit, že to láká děti, děti láká absolutně všechno. A tuplem to zakázaný, zbytečně se neříká zakázaný ovoce chutná nejlíp. Ano, Tohle, což prostě člověk dá do kapsy. Může to kdykoliv vytáhnout, nemusí prostě počkat, až bude někde venku, můžeš prostě vapovat klidně i doma. I když fakt jako děcko mělo tu práskací cigaretu, tak furt to bylo cígo. Furt to furt, furt to vypadalo stejně a svým způsobem to i smrdilo stejně. Tohle to, jak říkám, nesmrdí to, takže člověk si to může dát úplně kdekoliv. A nevypadá to ani jako cigareta, takže když je náhodou třeba si to dávají kluci tamhle před školou a najednou jde kolem učitelka, tak za prvý nemusí to nějak z zahazovat, jo, prostě to do kapsy. A i kdyby, tak prostě víš co, určitě. Hele, jaký je rozdíl mezi tím, jestli jako udělám s e-cigaretou tohle, anebo s Weiglem tohle. To byl úplný standard, jako jo. Toto je úplně šílený, přirovná někdy Handys, se tady opírá o ty jo, prostě jenom o to, že děti vapujou. To celý, je to přijde, to video je určený pro děti, ano, uh, já to chápu, ale prostě jediné co řeší jsou právě ty děti. To je... Já nevím, jako jestli třeba to vnímám já jinak nebo nebo něco, ale mm, 30krát horší to určitě není. To je prostě jako úplný nesmysl, aby to bylo 30 krát horší. já vím, že je to nějaká jako nadsázka, abyste zase nekomentovali tyhle nějaký svý henoje, že vole nechápu nebo něco, to je stejně jako smyslem pro humor. Ale boha, jak to řekne asi profesorka Králíková, furt je lepší, když to děcko šáhne po vapeu, než po klasické cigaretě. Jo? Je chyba, že mu to někdo prodá, ale toto, co vykládá handys je prostě tak jako trošku zcestný a opřený vlastně jenom o jednu stranu. Bez jakýchkoliv větších faktů, jo. Jako jsou to domněnky. Je to rychlejší stočit do kapsy, ty on cigáro. Že rychle takhle zahodíš vajgla. Jo, cigarety jsou cítit, hej, vape je taky cítit. Ne z člověka, ale třeba když vapuješ v místnosti, je cítit, jo. Je to poznat, když vazeš do pokoje nebo do bytu, kde se vapuje. Je to provoněný aromatama úplně šíleným způsobem třeba jako neví, co to je. Jako učitelky třeba jo, protože se to po škole rozkřikne, ne, ale ví, třeba nebo jako rodiče nebudu vědět, co to je. Takže to je další věc. Ro rodiče, hej. Já to nedávám tohle, je. já jsem to nedával ani včera při tom streamu, já to nedávám ani dneska. Buď to je, učitelka debil? Anebo rodič debil? Myslíš si to? Jako... Sorry. Nevím o moc lidé, kteří by dneska nevěděli, co je to elektronická cigareta. A spousta z nich navíc má absolutně milný domnění díky lidem jako sešty, ty, Hendysi, že ty vole, je to vlastně šílený šekel spekel a šílený zlo. Jo, ale kdo se opírá o ty fakta, že elektronická cigareta je nástroj pro kuřáky, jak se zbavit klasických pyrocigaret? A proč se o ně neopírá? To je takový jako docela důležitý. Jo, že vlastně tam pro ty děcka není žádný jakoby element toho v uvozovkách strachu, že ty vole, někdo mě načapá to kouřit, ne, ne, ne. A byl ne. někdy to tenhle to ten A je to hotový, no. No a nehledě na to, že ty práskací cigarety, sice jako chutnalo to líp, ale furt to bylo jako, furt to bylo cítit, furt to bylo znát, furt to byl hnus, než to tady ne. Tady fakt to je doslova vohucený vzduch. To nic nemění na tom, že to je ale obrovský šit. Právě proto mě zaráží, že prostě se to tak strašně moc rozmohlo. Já Právě trvím. z, z jako dvou důvodů. Za prvý teda to je ten ekologický přístup, že prostě tři hodiny vapování dáš dvě stovky a ještě... Já tuhle tu jednorázovku mám už... deset dní a ještě furt se mi nestáhnu, takže nevím, jak ty dokážeš stáhnout jednorázovku za tři hodiny. To je fakt syndrom sádrového ježka. Prostě jedu a s stahuju to prostě úplně do extrému. Jo? ale každýho věc, jak kouří, jo, to je každýho věc, ale neříkej, že to e-cigáro vydrží jenom tři hodiny, protože vydrželo tobě tři hodiny. Tak prostě hulíš jak pro koplej, to je celý. Ještě takhle moc prostě ublížíš naší planetě. Doslova ano, to jsem vlastním. někde jí četl článek, teď si nevybavím přesnou část jako přesný číslo, ale v Londýně hmm. se prostě vyhodí denně několik desítek tisíc Taky jsem z těch věcíček. Myslím, že 150 tisíc denně. Denně, prosím pěkně, jo. Když by se použilo to litium, který jde prostě do těch baterií tady do vapa, tak když by se místo tohohle z toho použilo na výrobu něčeho jiného, tak by to posloužilo dobrým asi 800 elektroautů. Ale to nic nemění na tom, že spotřebitelnost tohohle z toho je strašná, fakt jako prostě doslova, hele kamarádka si kupuje tři denně. Tři denně. Třikrát denně tohle za dvě stovky s tím Bahatá lepším Proč prostě to vůbec lidi kupují, nechápu. To, co na to nechápu, je to, že když už si člověk řekne OK, jdu vapovat, tak prostě proč? A jako tím nechci nějak podporovat vapování, je to prostě šit, tak tomu se ještě dostaneme. Ale prostě proč co si je... ten člověk doslova nekoupí normální legitimní vapo s podíkama, který se prostě dají doplnit? podík je legitimní vapo, borec, něco takového je legitimní vapo. Jo, když už se o tom teda budeme bavit. To znamená, podík je, podík je prostě takový strašně kompromisní zařízení. Jo, ale je fakt, že už to vyjde mnohem levnějíc, než jednorázová cigareta, která je opravdu v poměru cena výkon neskutečně, neskutečně drahá libovolnýma likvidama. Za prvý výjde to podstatně levněji, skor ještě když si člověk sám jako míchá ty, ty likvidy, ale do toho tady nebudem zabíhat, jo. Tady to má být dis video na tyhle ty věci, ne tutoriál. No a hlavně je, je, to obnovitelný. Jak jsem říkal na začátku videa, já jsem dlouhodobě vapoval. Vapoval jsem asi od svých 16 let, myslím, a přestal jsem s tím někdy na začátku tohoto z toho roku, ale doslova za celý ty tři potažmo 4 roky jsem vystřídal jenom tři vapa a dohromady jakoby ty nový podíky, ty nový hlavy jsem koupal třeba jednou za čtvrt roku. A teď si vím, že Tím prostě někdo si kupuje tohle sto víckrát denně. Prostě to, co mě vydrželo půl roku, vydrží teďka tři hodiny. Vyhodíš to a jsou v tom 2 ml, já pochybuji, že ti vydrželi 2 ml na půl roku to jsou trochu keci. Hej, toto je, jo, toto je, přesně prostě to, to jsou ty expresionismy úplně extrémní, to, co mě předtím vydrželo půl roku. Hlava tovární, pokud ti vydrží Dilek 14 dní, tak jsi fakt mazák, takže jak jeho půl roku. Tohle, že ti vydrželo jenom 3 hodiny, že si sjel tu cigaretu za 3 hodiny, opět konstatuju, hulíš jak sádrový ježek, prostě průstřel a jedem. Můžeš si to koupit znova to je to, co mě tam prostě dělá ten největší problém s tímhle s tím. Hlavně prostě tím, jak to ještě chutná, dobře vypadá to hezky, tak si děcka řeknou, ty vole, z mých plic, a Zase děcka. pára, vypadám cool, ještě to chutná dobře. Ne, ne a Vůbec ne. Co no vás? a ještě se tady dostaneme jako k jedné další problematice, no a to je samozřejmě dopad na zdraví. Spousta lidí vám bude říkat, že no, oh, ty vole cigarety to jsou zlo, to způsobuje rakovinu a tyhle věci, ale vapo to nic, tam není ten dehet, tam nejsou ty škodliviny, bla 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 bla. To samozřejmě vůbec není pravda. Sice ano, nejsou v tom přesně ty škodliviny, které jsou v cigaretách, ale samozřejmě normální člověk prostě nemůže o vapu říct, že to není zdraví, škodlivý. Já sám můžu potvrdit to, že mě doslova víc dě, dělalo jako zdravotní problémy vapování, než kouření cigaret. Jak jsem říkal, tím, že tohle to prostě má člověk u sebe 24-7, je to neustále přístupný, můžeš to prostě... Uh... Ty si to nosíš jde do postele, že to máš u sebe 24-7? Borec, jo, jasně, OK používat i v prostorách, budov, u kámoše, prostě v bytě, nemusíš s tím ven chodit. Tak prostě člověk to má hodou. prostě u sebe neustále. Takže já jsem prostě třeba stříhal a vždycky každou minutu jsem si vzal to vapo, potáhnul, dobrý, za minutu zase, dobrý, dobrý, dobrý. Takže prostě ty plíce jsou pod v podstatě neustálým tlakem toho vapování. Samozřejmě záleží na tom, jak moc často to člověk používá, tady už to začíná být dost jako subjektivní. Ale třeba u sebe jsem začínal potom pozorovat to, že mě se strašně špatně dechalo. Že doslova já, když jsem se nadechl o trošku víc, tak mě zašli píchat záda. Nevím, čím to je způsobený, ale koukal jsem, že i na to jsou nějaký, jako, žádný studie, to asi ne, ale prostě, že lidi sami o tom jako na internetu píšou, že prostě vapování způsobuje bolest tady, tady v zádu prostě, jako by se zadní stran plic. Okej. Okay. Tak nejenom vaping, jo? Já jsem se na tohle připravil. Smoking and back pain. Kouření a bolest v zádech. Jak cigarety, tak vaping. A nejspíš, když se tam podíváme, spine, protože je to Spine Centre, link between smoking and chronic pain. To nejspíš bude dělat nikotin. A osobně bych si já typl, že to bude díky zátěži na nervy a že to bude velkým množstvím nikotinu. Takže prostudovat odkaz dole pod videem, mě se do toho nechce koukat, já jsem si aktuálně jenom typl a my jdeme pokračovat tady, ok? Prostě píkají potom neskutečně záda, samozřejmě člověk je potom strašně zadejchaný. No a co je tady za problém, právě ještě oproti cigaretám, je to, že to je v podstatě. To je pára, že jo. Tam se prostě napařuje ten likvid, který uh, přejde do plynného skupenství a člověk to potom vdejchne. Častým používání se potom strašně zavodněj plíce. <tějí> A dámy a pánové, žaludovou cenu získává Hendis a jeho doupě. Děláš si prdel, viď vole? Jako kámo. Tak první věc, není to pára, je to aerosol. Druhá věc, jak se můžou zavodňovat plíce, když rostliny glycerol, kterého je tam minimálně 50%, je hygroskopický. To znamená, že pojímá vlhkost. To znamená, že ty se nadechneš té páry, páry toho aerosolu, vydechneš to a s tím z tebe vlhkost odchází. Pojímá vodu. Jo? A druhá věc, kterou jsem tak trošičku opomenul, že plíce, i kdyby něco zůstalo na plicích, toto, je celk... toto se na, na plíce nepřilepí, jo? tak jak dehet, tak kdyby něco zůstalo na plicích, plice mají velmi dobrou absorční schopnost. Takže teď mi prosím ti řekni jednu takovou věc. Kde by se ta voda na těch plicích vzala? Pokud se voda na plicích udělá jenom z infekce nebo z kolabojících orgánů. A druhá věc, to jako každý vaper dělá ráno stojku, aby se té vody na plicích zbavil, nebo kam ta voda odchází. Jo? Toto je já jsem přesně čekal, když se dostaneme na tenhle ten level už při včerejším streamu. Dělá to vodu na plicích, to ví přece každý. žalud, vole, hadra, kámo. To je prostě, to je level, ale my se dostaneme ještě k něčemu jinému. Takže OK, voda na plicích je absolutně nesmysl. Tobě, Handy, si dávám žaludovou cenu. Sdělovací hodnota nula celého tohohle videa, já ti na konci řeknu proč. Jediná v úvozovkách výhoda je, že prostě cigarety mají na ty plíce prostě v podstatě jako doživotní dopad. Kdežto u tohohle z toho, když prostě člověk tohle z toho vysadí a třeba prostě měsíc na to nesáhne, tak by se teoreticky vole ty plíce expert. měly dát, aspoň částečně do původního stavu. Platí obecná premisa, kterou ti řekne každý doktor, když seš kuřák. Kolik let kouříš, tolik let se ti dávají plíce dohromady. Dobrý, OK, to nevíš, v pořádku. U vapingu, teď se nebudu vapingu zastávat, zase dáš krafiny, protože u vapingu se to vlastně neví. Jo? Protože ten dlouhodobý dopad v rámci třeba 20, 25 let vapování, co se týká stavu plic, tak jako ještě úplně není proskoumaný, jak si není, jak když tady vaping není tak dlouho. Ale já jsem kouřil klasické cigarety. Od svých asi 17 let do svých 30 let. Moje spirometrie vypadala otřesně. Pojďme se na to podívat. Já to vyhrabu. Jo. Moje spirometrie, to znamená test fungování mých plic, to byla tragédie. Toto je spirometrie, když jsem kouřil cigarety. Ta spodní křivka, tahle ta křivka tady, ta křivka tady, je dýchání do plicních sklípků úplně v prdeli, prostě vyřízeno, hotovo, zameteno, jo? XY měsíců potom, veme to třeba tady, výkon plic nahoře, spodní křivka dýchání do plicních sklípků, parádička, absolutní pecka. Tyhle ty screenshoty nebo tyhle ty skeny Uh, výkonu plic na spirometrii, na alergologii ve fakultní nemocnici Jolomouc jsem si začala dělat přesně v tu chvíli, kdy jsem začal používat elektronické cigarety. A ještě jsem kouřil, přišel jsem na kontrolu, dělal jsem si první scan, pak jsem začal používat elektronické cigarety a pak jsem koukal, jak se ty křivky v obě dvě posouvají. Jedna dolů, druhá nahoru a ten výkon se obecně, obecně zvětšuje. Takže to, že ty jsi měl větší zdravotní problémy, si nemyslím, možná kdyby jsi do sebe necpal tuny nikotinu a nehulil jak sádrové ježek, ty problémy by asi nebyly všeho s mírou, jak se tak říká, OK. A druhá věc, evidentně jako na ty plíce to nemá tak hardcore dopad, ale v rámci dospělého člověka, to je strašně důležitý, já mám vyvinutý plíce. Mrvil jsem si když se mě vyvíjeli, když jsem byl nezletilej, ano, ale na druhé straně už je mám vyvinutý a určitě to na mě bude fungovat hodně jiným způsobem, takovýhle vaping a používání trojských cigaret, než na nezletilého člověka, který mu se celé tělo ještě pořád vyvíjí. To je strašně důležitý. Nedávejte svým organismu zabrat a zahulit, když se to tělo vyvíjí a vy potřebujete, aby se vám vyvinulo stoprocentně. Ne 90%, 80%, nebo aby se vám třeba mozek nevyvinul vůbec, což je jako celkem častý v moderní době, jo? Ale celkově tělo by mělo mít optimální podmínky pro vývoj. Ne mu dávat zabrat, ne mu dávat zahulit, protože je to jak s kvitkem. V finálních podmínkách vám naroste kvitko velikánský, obrovský, krásný, barevný a v horských podmínkách se spoustou nedostatků vám naroste takovej malý zgrclík. Úplně stejná situace. Fajn, pojďme zpátky. Ale stejně, je to, je to prostě zdraví škodlivý a ano, vlastně tohle to video dělám hlavně kvůli... Je to zdraví škodlivý. Není to zdravý, je to o 95% méně škodlivý nebo o 90% nebo o 98%, to je úplně jedno, je to prostě razantně méně škodlivé než klasické cigarety. To je strašně důležitý a tohle je potřeba si pamatovat. Není to zdravý, je to škodlivý, ale mnohem míň méně škodlivý, mnohem méně škodlivý, tak, než klasické cigarety, OK? K tomu Abych prostě apeloval na ty mladší z vás, že za prvý, tohle to fakt není cool, za druhý, jak jsem ukazoval, prostě neskutečně moc bordelu k tomu je, je to drahý na úkor toho, co to vlastně dodává a hlavně, pro, proč byste to někdo dobrovolně dělali, víš co, je to prostě, Amen. není na tom absolutně nic cool, vapovat, jo, a pokud náhodou se třeba někdo mezi váma najde, kdo ať už vapuje nebo kouří a má problém s tím přestat, tak tady mám ještě takovou třešničku na kdyby tady skončil, kdyby tady skončil, tak 90% toho videa podepíšu, opravím nějaké dvě, tři chybičky a jsem happy. No, ne. Tort, kterou bych chtěl říct jenom proto, že mně přijde, že o tom vůbec nikdo nemluví. Doslova, ministerstvo zdravotní svíti bude říkat všechno o tom, že jo, cigarety, vypadáme potom zuby, vole, rakovina, bla, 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 umírá se na to jasný, ale to, co už Upírek absolutně na dětí, nikdo neřeší, je to, že kolikrát se nevybuduje závislost na tom nikotinu, ale na té činnosti jako takový. Ptal jsem... Tady to přeruším, to se řeší, je to psychická závislost, bavili jsme se o tom v předchozích videích, řeší to s váma lékař, když jdete na kliniku odvykání kouření a je to psychická závislost. Jedna věc je se zbavit závislosti na nikotinu, což je i tak těžký úkon. Jak jsem to říkal v předchozích videích, zbavit se závislosti na nikotinu je skoro, skoro, stejně těžké jako zbavit se závislosti na kokainu. Fakt jako masakr, je to těžký jako svině. A do toho všeho vám přibývá psychická závislost ohledně rituálu. Zapálit cigáro, tipnout cigáro, to všechno jsou rituály, na kterých vy si vytváříte závislost. Krásný příklad psychické závislosti je třeba gamblerství, kde lidi když je nenecháte hrát, tak vykazují úplně stejné příznaky jako těžký narkomán v rámci, ab, v rámci abstinence, v rámci abstinenčních příznaků. To znamená, ten člověk se začne klepat, začne se potit, začne zvracet, začne mu být špatně a teda. Takže ano, hendy si řeší se to opět. To, že to nevíš, je věc druhá jsem se několika svých kamarádů a potvrdili mě po takovém menším testu, který vám hnedka řeknu, jak probíhal, že to vlastně mají taky. Že oni v podstatě nejsou závislí se na tom, liku, nějak ty, zažrál, ale dě, že jsou dě, závislí na třeba inhalaci hadra. Nebo na žvejkání, o tom to taky funguje. Hmm, tady je prostě problém s tím, že já jsem původně, jako, dejme tomu, že přesuneme se třeba tři roky dozadu, jo, bylo mě 17, vapoval jsem a najednou mě došel likvid. Ale prostě nudil jsem se po škole, že jo, takže jsem se cestou stavil do trafiky, koupil jsem si cigarety. Takže další týden jsem kouřil cíga a pak jsem zase přešel zpátky na vapo. Cítil jsem nějaký rozdíl? Vůbec. Vůbec jsem necítil žádný rozdíl. Takže prostě přecházet z vapa na cigaretu nebyl v tom nic. Nepocítil jsem žádný žádnej jako pocitový rozdíl. No a tak jsem si pak potom řekl, že to otestuju. Jo, protože já jsem jel vapo s 20 mg likvidama, takže prostě měl jsem ten v podstatě nejsilnější dávku nikotinu, která je v Evropě Legální, jo. V Americe mají třeba 50, tam si pálej krky dementi. Ale prostě jel jsem dvacítky a tak jsem si řekl, ty vole, zkusím tam dát nulku. Absolutně prostě likvid bez nikotinu. Tak jsem to tam dal a nic. Necítil jsem absolutně žádný rozdíl. To nemyslím jako jenom mentálně, že bych si třeba řekl, ty vole, není tam nikotin, já potřebuju ten nikotin, nejsem dostatečně šťastný, potřebuju si koupit zpátky dvacítku. Ne, tam ani tam chuťový pocit nebyl, tenhle ten rozdíl tam nebyl žádný. V podstatě ani jako když to šlo do těch tak žádnej jako absence škrábání, nic prostě, tam nebyl ani jeden rozdíl. Sukeci, vole. Jasně, že poznáš rozdíl nikotin bez nikotinu, cigarety, vape. Každý má svoje jiné rituály a jestli, jestli nejsi závislý na nikotinu a prostě jako, tak proč, proč, proč si hulil ty dvacky? A druhá věc, jak to, že si ty stál stáhl jednorázovku za tři hodiny. Jo. Ne, ne, dobrý, v pohodě, jako ža, no offense, no offense, jasně. Jsi Marťán, který hulí, vole, mrdu nikotinu, ale nestane se na tom závisle. Jsi jediný lidský mutant muž X a tvoj kámoši vlastně taky. Takže já jsem mohl v klidu switchovat z cigaret na vapo s 20 mg mg likvidama na nulky, jo, a bylo to úplně jedno, mohl jsem jít na šíšu a necítil jsem tam žádný rozdíl. A to je právě ta věc, která mě přijde, že se absolutně neřeší, nikdo to nebere v potaz a to je to, že tam si člověk nevybuduje ani závislost na tom nikotinu jako takovým, ale na tom, na té činnosti, na té inhalaci. Jo, vlastně o čem to je? O čem je vlastně dát si cígo? O čem je vlastně vapování? O tý chvilkové radosti, o tom, o tom, že prostě do mozku to pošle signál, že něco udělal dobře. Samozřejmě neudělal, jo, ale prostě ten mozek si myslí, že jo, dostane pocit za dosti učinění tím, že prostě si jdeš na ten rituálek, prostě jdeš si zapálit nebo prostě potáhnout vapo a prostě mozku to dá ten chvilkovej nájezd toho dopaminu, jo. A tam už je potom v podstatě mozku jedno, jestli prostě uh, člověk jede cigarety, vapo, dýmku, trávu, doutní, krek, hašiš. Úplně fuk, jasně. Iky, tam je to už potom úplně jedno. Tam jde prostě o to, že člověk si vybuduje tu závislost na té činnosti samotné, na té inhalaci, že už to má prostě jako rituál, jo, jak, jako takový zlozvyk. No a tak... Je to kombinace fyzické a psychické závislosti, a jestli si kdokoliv myslí, jestli si kdokoliv myslí, že má nikotinovou závislost pod kontrolou, že prostě on jede ty vole tady XY měsíců 20 mg nikotinu, ale není závislý na nikotinu, tak se šeredně plete. Jo? Tak jsem to právě jako otestoval u pár mých kamarádů a řekl jsem jim, hele, jsme prostě seděli u stolu, povídali jsme si, podstup. prostě kouřilo se a tak jim řeknu, hele, zavři oči a potáhni si a řekni mi, co usejtíš. Tak to prostě udělali, že jo, a oni, no, ty vole, nic, nic, jak to, potáhnul jsem si vůbec a to je ono, to je ono, o, o to tam jde prostě. Do... Si Jsi až Jako necítili příchuť v puse, potáhnul jsem si vůbec, necítili, jestli je to... Oh, bože kriste, Slova, i když jsem já zavřel to nedávám. oči. Ať už u toho vapování, jak jsem to dneska tady zvládoval, abych zjistil pro vás, jak dlouho to trvá. Tak já jsem zavřel oči a já jsem neviděl, co dělám. Neviděl jsem, že to mám v puse. Neviděl jsem, že z mých plic vychází uh, ta pára. Takže jsem v podstatě neviděl, že to dělám. Takže můj mozek si to nespojil s tím dopaminem dočasným. Takže v podstatě, jako kdybych si nepotáhnul. A o tom... Okej. Okay. Dělám pokus. Cítím to. To je zajímavé. Dělám druhý pokus. Ventolovej tabák. Cítím to. Či vole, vy máte vysmažený chuťový buňky, nebo nevím, úplně do mrtě, celý prostě jako, co to, já jsem to necítil, to je jako prostě problém chuťových buněk. to není, že ti někde, ty si myslíš, jako, že při každém potahu ti ten dopamin v tom mozku takhle stříká, ty houpe, se to dojí jak kravička, nebo jako... To je. Takže prosím vás, s, tímhle, s tím videem na vás jenom chci prostě apelovat. Za prvý, nepodporujte tyhle jednorázové vapky. To za prvý. Jsou prostě has. je to poměr cena výkon, je úplně to nejpříšernější, co může být. Ty vole. Prostě kašlete na tohle to úplně. Pokud možno se kompletně vykašlete na jakýkoliv vapování, kouření, prostě samozřejmě. Myslím si, že to vám tady nemusím říkat, že je to samozřejmě zdravý škodlivý a e, člověk by to neměl dělat. Ale na druhou stranu, hele, nemůžu zase říkat. Už Já zas sám, ty dodatky. Bohužel, ještě pořád kouřím, když prostě vím, že to je svinstvo dělat. Neříkal, že už XY měsíců nekouří? Že s tím přestal? Ne, dobrý, jo, jasně. Dělá mi to zlé, tak prostě snažím se přestat každým dnem, ale je to prostě, je to na hovno, no. Tam je právě problém s tím, že já nemám závislost na tom nikotinu, takže já prostě můžu, <laughs> jasně. Můžu jeden měsíc jet vapo, potom cíga, je to úplně jedno, prostě můžu... Nemám závislost na nikotinu, ale sjel jsem jednorázovku za tři hodiny do mrtva. Vybitá, hotová. A teď se to snažíš jako namluvit komu? Sobě nám, ostatním komu? Má tátovi. Můj mozek jenom potřebuje tu debilní inhalaci. Proto jsem to tady vypíchnul, protože mě fakt přijde, že tohle je strašně opomíjený aspekt vlastně tohle z toho Není. Uh, tématu. Není. A vlastně pro, proč tohle z toho video dělám, nevím, hele. taky Když jsem koukal na to stejovo video, tak mě úplně nasralo, že šuk něco takového rozjela, vole. To se taky. je kurva, co to má být. No ale hlavně mě potom zarazilo to, že já jsem si to fakt hele dneska koupil a za tři hodiny to bylo pryč. 180 korun za tři hodiny v zábavy, škodlí. Bolivně mě záda, nemůžu se pořádně nadechnout, to je přesně to. Na to, že tě bolí záda, nemůžeš se pořádně nadechnout, tak mluvíš docela plynule a tancuješ tam ty vole jak Jack Sparrow, takže. Jako fakt? Doopravdy? o čem jsem mluvil. Je to prostě svinstvo, dámy a pánové, prosím vás, nepodporujte tohle z toho. A když už, a tím apeluji jenom na ty 18, plus, jo, prosím vás, pokud vám je méně 18, fakt hele, vyserte se na to. Není to dobrý, K tohle to v životě nepotřebujete. A pokud se tomu můžete vyhnout, tak se tomu vyhejbejte, jak to jenom jde, protože jakmile do toho spadnete, tak to může dopadnout fakt tak, že ta závislost fakt jako vyeskaluje tak, že to bude, že už fakt jako bude strašný problém s tím přestat. Ale chtěl bych teda jako apelovat na ty 18 plus z vás, pokud fakt jako máte, jste na tom závislý, máte prostě extrémní potřebu si to kupovat. Vyserte se na ty jednorázové a prostě kupte si nějaký podík ty vole. Kupte si džůl, nějaký kalibur, já nevím. Za prvý vás to výjde levnějc, ale za druhý to je ten problém. Fakt džůl? Fakt džůl, který volal byl několikrát před soudem v Amerech a je víceméně zakázaný a skončil? To je tvoje doporučení? Skvělá práce číslo dva, který s tímhle mám, nebudete prostě vyhazovat takovýhle množství bordelů. Fakt jako, já nejsem žádný ekoaktivista, ale tohle to mě fakt dělá zle. Představme prostě, že si tohle to koupím třikrát denně, každý den prostě vyhodím třikrát všechno tohle sto. no je mi zlé z toho, je mi fakt z toho zlé, hele. Jednorázový vapky jsou největší bullshit za posledních pár let. Pokud mají lidi vermo moci potřebu vapovat nebo kouřit, tak bych se držel jako spíš těch normálních variant a ne prostě Těhle z těch jednorazových hoven. Poměrce na výkon je úplně na hovno. Je to drahý na úkor ško škodlivosti na vaše zdraví samozřejmě. Trvá to chvilku a je z toho ještě neskutečně moc odpadu. Je to hrozný dámy a pánové, ale co se dá dělat, prostě vždycky tady bude něco jako výleho. No nic, ale můžete mi napsat váš... Uh... Ten konec absolutně se vším podepisuju. Souhlasím. Neskutečně moc bordelu, neekologický, nesmyslně drahý, k ničemu... A potom co jsme si dělali nějaký rozbory a rozebírali to zevnitř, tak jako opravdu od od tam zdravotním dopadu, tak je absolutně prostě bezpochyb, jo. Tohle není zdravá a prospěšná záležitost. Na tuty není. Je žádný kus vapingu, žádný vape, vape pod, vape mod, žádný vape a ani jednorázovka nebyly, nejsou a nebudou nikdy zdraví, jo jsou pouze mnohem méně škodlivé než klasické cigarety. Takže celý ten konec, kdyby si vystřihl ten prostředek si, tak parádní video. Od toho, co jsi začal s, voda, s vodou na plicích, ty si voda čuma drží nad vodou, jsem povedal tyho, ma, tomu žaludovi. A od toho, co jsi začal s vodou na plicích, po ten tvůj experiment s kamarádama, že jako když zavřeš oči, tak nic necítíš. Jsou jako blbost, jo, dejme si ruku na srdce. Tak kdyby si vystřihl tenhle ten kus, tak si mi ušetřil mých aktuálně 40 minut života a ta tvoje message by byla mnohem zajímavější, protože mám jeden velikánský problém. Když sděluješ někomu nezletilýmu, kdo neví a nemá tu informaci, když mu sděluješ nějakou informaci a jedna část té informace je bullshit, je to prostě blbost a lež, tak ten dotyčný člověk si řekne, že meleš sračky komplet. Jo? Já jsem to protrpěl. Po druhé, fakt po třetí už to protrpět nechci, tohle pro mě byl nevím, jestli je ekvivalent žaludá. Asi jo. Eee... Já doufám, že to nevezme špatně, že se neurazíš, ale prosím tě, netrk věci, o kterých fakt nic nevíš. Nemáš je načtený, nemáš je nastudovaný a jako ve finále to může být ještě kontraproduktivní. Právě kvůli tomu, že když sdělíš jednu informaci, druhou informaci pravdivou, pak třetí informaci lež, pak čtvrtou informaci pravdivou, pátou informaci pravdivou a někdo ti prokáže, že ta poslední informace byla lež, tak ti bere lež jako lež všechny ty informace, které jsi sdělil. Jo? Takže tak, nemám co bych tomu víc řekl. Komentujte, dejte mě vědět, já se ještě podívám na to video na té rozboru hodně Sugar den, či jestli to bude stát za to. A já se tímhle tím s váma loučím. Odebrat, lajkovat, sdílet, pokud se video líbilo. Budu za to obrovský moc na můj patron, buy me a Hlavně mějte pěkné ráno, pěkné poledne a pěkný večer. Podle toho, kdy na tohle video koukáte. Užívejte si. <těk> <těk> na zdraví. Užívejte si život. Rozmazlujte se. Nekuřte klasické cigarety. Buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím čau.